Firma Sanremo si vydobila svoje místo na trhu svými pěknými a dobře zpracovanými malými low-endy, s takový pěkný EDCčka. Přišli na řadu i trošku větší nože, jako je tenhle. Celokov, černěnej, ozdobený modrým kolíčkem. Tady podobná pojistka frameloku, jako používá třeba Real Steel na některých modelech. Má to příjemný úchop. Připomíná mi to některý pěkný Kershaw. Sanremo vyrábí nože i pro některé další značky, pro Kershaw zrovna ne. Oni je pak prodávají pod svojí markou, značkou.